Dovolím si vás pozdravit z Tegernce, než připravím další videa teď večer, tak jenom krátké video. Mám tady parťáka, kterému bylo 15 před 3 dny. Tak to je Tegernce, to bylo oblíbené místo Špiček SA, jestli jste slyšeli. Sturmabteilung, šéfoval tomu Ernst Röhm. A tady ho při noci dlouhých nožů vytáhli z hotelu a pak ho, myslím, v Mnichově někde ve věznici zastřelili. A tak se Hitler zbavil konkurenta, který byl téměř stejně mocný jako on, nebo šéfoval těm oddílům SA početným. To byli takový pouliční rváči na začátku, jo, Hitlerovy vlády. Ale tohle to se stalo, nevím, myslím, že to byl rok 38, 37, to se musím podívat. Tak vás zdravím a vracím se na hotel. Nastartovat počítač.